den, jmenuji se Ondřej Vondrouš a jsem z katedry telekomunikační techniky na elektrotechnické fakultě na pražském ČVUT. Touhle prezentací bych rád navázal na kolegu Zbínka Kocura, který tady byl ty poslední ročníky prezentovat naši originální platformu F-Tester. A jedním z těch nástrojů, který tu platformu pohání, je náš měřící nástroj Flowping. Jedná se o softwarový generátor datového provozu. Těch samozřejmě máme celou hromadu. Určitě znáte iPerf. Předpokládám, že skoro všichni o něm slyšeli. Řada z vás ho asi používá. Takže jedná se o další nástroj. Svým způsobem je trošičku podobný, protože také umí měřit na UDeepku, ale přináší některé klíčové vlastnosti, které bych vám tady chtěl představit. Zásadní věc u tohle nástroje je to, že na první pohled je celkem snadno použitelný, protože ten jeho výstup a to jeho ovládání vypadá velmi podobně jako u klasické aplikace Ping, kterou určitě všichni znáte, protože je dostupná na téměř jakékoliv platformě a je to ten první nástroj, který většinou asi použijete, když potřebujete otestovat, jestli vůbec máte nějaké spojení někam. Tak, co ta naše aplikace přináší navíc, je to, že vám umožňuje definovat, jak ten provoz, který vygeneruje, bude vypadat. A tak, ještě ukázka toho, té podobnosti s tím klasickým pingem, takže to je to základní rozhraní. Ale teď už zpátky k tomu, jak vypadají ty pokročilé vlastnosti. Ten nástroj nejenom, že umí vygenerovat nějaký kontinuální datový tok, ale on ho umí plynule zvětšovat nebo snižovat, což, jak si za chvilku ukážem, tak se dá s výhodou použít. Tak, protože příkazová řádka to je jenom začátek a ty texty chceme dělat mnohem komplexnější, tak ten nástroj umí načíst definiční soubor, kde si ten celý test můžeme vyspecifikovat a to na základě jednoduchých parametrů, jako je kdy se má odehrát změna, jaký bitrate má generovat a jakou velikost paketu má v ten daný moment začít používat. Tak, další vlastností je to, že dokážeme dělat ty testy asymetrické. To znamená, my nemusíme nechat tu aplikaci posílat tam a zpátky jako klasický ping nějakou konkrétní velikost paketu. Ale v odchozím směru si můžeme zvolit, že ten paket bude mít minimální velikost a tím pádem jsme schopni snížit v tom daném směru ten objem přenášených dat, což se může s výhodou využít na nějakých asymetrických linkách nebo pokud nás zajímá nějaký konkrétní směr provozu a ten druhý nechceme zbytečně zatěžovat. Tak. Další zajímavá vlastnost je to, že ten program dokáže běžet ve dvou režimech. Jeden z nich je takový standardní režim, jaký používá třeba iPerf. A je to režim, kdy ta aplikace používá klasické systémové čekání na to, než odešle další paket. A svým způsobem, když zrovna negeneruje nějaký špičkový objem provozu, tak v celku nezatěžuje ten náš systém. Druhá možnost je použití aktivního režimu, kdy prostě používáme busy loop, to znamená nějaké aktivní čekání na odeslání dalšího paketu. Daň za to je to, že vždycky to jednoprocesorové jádro vytížíme na 100%. Výhodou tohodle je, že dostáváme přesnější generování paketů pro dané intervaly a dostáváme se na vyšší výkon. Problémem může trošičku být to, že ve chvíli na ten systém začneme trošku víc tlačit, tak my sice dokážeme ty pakety generovat s větší rychlostí, ale už nic neříká to o tom, že ten systém to taky dokáže zpracovat. Takže tam už můžeme narážet na to, že sice máme větší výkon generování paketů, ale může se nám úplně klidně stát, že ten systém už nám začne ty pakety někde zahazovat. Tak, trošku do historie, protože když jsem chystal nějakou předchozí přednášku, tak jsem zjistil, že ten nástroj už vyvíjíme 10 let. Postupně jsme se propracovali od nějaké verze, která se snažila naakumulovat co největší množství funkcí.
výstupních formátů a kde co jsme se snažili zahrnout. Tak potom jsme začali stavět ten náš F-tester a potřebovali jsme verzi, která je co nejvýkonnější, co nejjednodušší, co nejlíp se spravuje. Takže jsme to zase celé vzali, přepsali, udělali jsme speciální edici pro F-tester. Tu jsme ani nějak moc neprezentovali na GitHubu, na našich stránkách, protože to její omezení bylo trošičku omezenější, dělala výstup pouze v JSON formátu a byla vyloženě šitá na míru tomu našemu testovacímu zařízení. Tak jak ten nástroj postupně dospěl, tak jsme ho zase začali otvírat světu, zase jsme tam vrátili ten klasický výstup, to klasické ovládání a la klasický ping, takže to se odehrálo v tomto roce, proto i tato prezentace, protože zase ten nástroj otvíráme více do světa a doufáme, že někteří, nebo třeba i většina z vás, ten nástroj otestuje, zareportuje nějaké problémy a pomůže nám k lepšímu a stabilnějšímu produktu. Tak, jaká by to byla prezentace bez toho, aby jsme to porovnali s nějakými dalšími nástroji, takže tady je takové jednoduché srovnání toho, jak vypadá přesnost generování intervalů mezi pakety, když uděláme srovnání s Hyperfem. Takže můžeme si, jestli mi bude fungovat, tak tady. Můžeme si všimnout, že pro flooping v pasivním režimu a iPerf 2 to rozložení těch mezer mezi pakety vypadá velmi podobně. Zajímavé je, že když použijeme aktivní režim u floopingu, tak tady je vidět ta jeho větší síla v tom, že za cenu spotřeby nějakých procesorových cyklů dokážeme ty pakety generovat mnohem přesněji a dokážeme zvýšit výkon. No a jaké překvapení je, když se podíváme na současně používaný iPerf 3, kde ten graf vypadá úplně jinak. Ano, a je to dáno tím, že ten iPerf 3 už opustil tu koncepci generovat nějaké přesné intervaly, posílat přesně pakety, ale on udělá to, že pošle prostě brzd paketů, no a pak nějakou dobu čeká a ono v průměru to vyjde tak, jak si na začátku řeknete. Myslím si, že to dělali kvůli tomu, aby dosáhli nějakého vyššího výkonu, ale za ty roky, co to zkoumám, tak si myslím, že tam úplně dramatický rozdíl mezi tím letím není. A ten jeho výkon, když ho porovnám třeba s naším floopingem, na tom UDP generovaném toku je dan hlavně tím, že my musíme obospořadovat ty směry dva, to znamená, my posíláme data a zároveň je přijímáme, kdežto iPerf řídí ty data jenom v jednom směru, takže tam je ten rozdíl. Tak, další narážka na to, jak vypadá výkon, tohle je porovnání vlastně pasivního toho standardního režimu s aktivním. Můžete si krásně udělat obrázek, do jaké míry je asi rozumné ten nástroj používat, takže to, že dokáže vygenerovat nějaký objem dat, ještě úplně neznamená, že ten nástroj chceme tlačit na nějakou hranu a vždycky je rozumné si pro nějakou danou konkrétní platformu ten nástroj otestovat a pak zvážit, v jakém režimu ho používat a do jakého zatížení. Naschvál jsem tady sebral nějakou informaci o objemu datového toku, protože jak jistě víte, tak ten výkon prostě vždycky závisí na tom hardwareu, na kterém to běží. Typicky většinou se vám hodí lépe taktovaný a co nejmodernější procesor, než mít nějaké obrovské množství jader, protože generujeme jeden datový tok, takže tam tu zátěž není jak moc rozložit a další věc je, jak dobře pod tím máme optimalizovaný systém, protože to hraje obrovskou roli a zada z vás asi ví, že každý systém používá nějakou strukturu nějakého bufferování toho síťového provozu a ten výkon je obrovsky ovlivněn tím, jak ty buffery nastavíme. Jo, protože můžu si zvětšit výkon tím, že nastavím větší buffery, to znamená, pokrývá mi to nějaké výkyvy. Nicméně otázka je pak, jako, jak dobře ten nástroj pak už reflektuje to reálné chování o té síti, když vlastně ty problémy řeší nějaký systémový buffer a já už ztrácím kontrolu nad tím, jak je to v té síti.
Tak, tady jenom kratička ukázka výstupních dát, jak, co vlastně můžete z toho nástroje dostat. Ale ta hlavní myšlenka se vede k tomu, že my ten nástroj provozujeme ve dvou režimech. Buď se díváme na každý jednotlivý paket, tomu říkáme per paket mod, no anebo ho provozujeme v intervalovém módu, kdy si řekneme, chci statistiku typicky za vteřinu, za desetinu vteřiny a tady v tom rozmezí napočítáme statistiky. Tak. To přeskočím, protože nás trošičku bude tlačit čas, protože ta přednáška není úplně krátká. A vypíchnu spíš oblasti, kde se dá ten nástroj vhodně použít. Jo, je to jednak nějaká základní diagnostika, tak jak ji znáte. To znamená, pustíte si test, zjistíte zpoždění ve smyčce, zjistíte jitter, ztrátovost, pakety mimo pořadí, nějaký report duplicitních paketů. Novinkou v tom nástroji je jednosměrné zpoždění, což jako není úplně jako jednoduchá věc, protože k tomu potřebujete nějakou časovou synchronizaci. Tady dopředu upozorňuji na to, že není jisté, že se to v tom nástroji bude řešit, protože tím, jak my to máme začleněné do té naší testovací SF tester platformy, tak je dost možné, že tuhletu problematiku pak budeme řešit nějakým postprocessingem později a ten nástroj to třeba umět nebude. Pak máme nějakou pokročilejší diagnostiku, kdy za chviličku ještě ukážu krásný graf na to, jak je možné detekovat nějaký bod zahlcení sítě nebo nějakou reakci sítě na nějakou určitou míru zahlcení. K tomu se perfektně právě hodí ty testy, které nám umožňují definovat nějaký rostoucí datový tok, protože nemusíme zkoušet naslepo, kde asi ta síť zareaguje, ale prostě necháme ten tok nějakým způsobem růst a uvidíme, co ta síť s tím začne dělat. Tak. Tak, mám tady uvedené i penetrační testy, ne, nedarmo to je v úzovkách. Je to taková okrajová věc. Nicméně ukázalo se nám, že když jsme dělali nějakou ukázku, nebo jsme si vůbec testovali, jestli to zařízení, když jsme ho dovezli někde na místo, bude fungovat, tak se nám ukázalo, že úplně krásně zabrala na naší fakultě DDoS ochrana a ten náš provoz nám uřízla. Takže k tomu se ještě taky dostaneme. Takže jo, na nějakém UDP portu si můžete vyzkoušet, co ta síť vám dovolí. Tak, další věc je, můžete si tím nástrojem docela slušně ošahat nějakou trasu nebo nějakou technologii, jak síťově funguje. A tyhle ty data pak použít třeba pro nějakou emulaci. Můžete také generovat nějaký parazitní provoz. Asi nejzajímavější je, když jsme třeba řešili takový problém, jak naemulovat chování třeba internetové televize, tak přesně tenhle ten nástroj tím, že si ten test můžu zadefinovat, takže chvilku něco dělá, chvilku něco nedělá, případně tu míru zatížení nějak mění, tak můžu třeba nadefinovat nějaké brzdy provozu, které mi bude propagovat ten nástroj do sítě. No a tady už jako krásná ukázka toho, k čemu se může hodit test, který lineárně roste, případně lineárně kresá. Tady je úplně krásně vidět, že když mám v síti nějaké omezení, nějaký rate policing, tak pokud to vypadá takhle, tak je tady krásně vidět, že v té síti byl nastavený nějaký povolený burst paketů, to znamená, ta síť se dokázala chviličku mě pustila nad tu definovanou mez, pak mě zařízla. No a pokud by to nebyl rate limiting, ale nějaký traffic shaping s nějakým bufferováním, tak tady bych ještě takhle viděl takovýhle přetok, protože ta síť by v ten daný moment mě vracela víc provozů, než kolik ho tam posílá. Tak, tady je zase krásná ukázka toho, když testuju síť, tak ji postupně zatěžuju a vidím, že v nějaký konkrétní moment ta síť zareaguje tím, že začne mi s tím provozem něco dělat. Tak, tadyhle ukázka detekce toho našeho DDoS útoku. To je přesně ten test, kdy my jsme to zařízení přivezli na místo, pustili ho a někde kolem v úzovkách megabitu nás to zařízlo, ale bylo to tím, že my jsme tam posílali pakety o minimální velikosti, takže on jich bylo relativně hodně a ta ochrana na to zareagovala.
Tak, teďka trošku z jiného soudku, jak jsem naznačil, může se mi to hodit i k nějaké emulaci sítě. Takže to, co vy tady vidíte, tak je nějaké měření, které jsme dělali na Starlinku. No, ten flooping, nebo ten datový tok toho floopingu, to je tohleto žluté, co kopíruje tu osu X. A je to tam takové nevýrazné, ale je to nesmírně cenné, protože já tady mám nějaký testovací provoz TCP-kový, ale na pozadí mě běží ten flooping, ze kterého sbírám data o zpoždění a ztrátovosti. No a dobře si všimněte na charakter toho provozu, protože já když přesvaknu na druhý graf, tak vidíte, že dobře, není to úplně stejné, ale to měření je velmi podobné. No a tady už se díváte na emulaci, to znamená Box, náš produkt EtherShaper, do kterého právě nahráme ten profil té trasy ve formě nějakého zpoždění v daný čas, ztrátovosti, další ethernetový kabel, další F-tester. No a tímhle, když my začneme honit ten stejný TCP-kový protokol, no tak ono to vlastně vypadá jako velmi podobně. Takže velmi elegantně si jednou osamplujeme nějakou síť Starlinku a pak už můžeme veselé na stole testovat a zkoušet, co to bude dělat. Tady akorát pozor na to, samozřejmě to odpovídá tomu provozu, který jsme tam poslali předtím a zatížení sítě, jaká byla předtím. Když by ten původní provoz byl nějaký jiný, tak to dopadne jinak. Tak, tohle už jsem trošku zmiňoval, takže jenom vyzdvihnu to, co tady mám vytaženo. Je potřeba při testování vždycky respektovat síť, jakou měříte, a limity vybavení. Tak a proč používáme flooping? Jednak, jak jsem zmiňoval, jsou to ty unikátní testy typu rampa, střecha. Má možnost definice rozumně malých intervalů. Proč to zmiňuju? Protože když tohleto zkusíte třeba u iPerfu si zadefinovat menší interval než 1 sekunda, tak můžete narazit. My jsme to zkoušeli s tvůrci iPerfu řešit a víceméně byli jsme odkázáni na to, že iPerf je testovací nástroj pro vysokokapacitní, vysokorychlostní sítě a posílání menších toků s nějakou větší granularitou reportování není úplně jejich cíl. Tak, pak samozřejmě tím, že to je náš nástroj, tak ve chvíli, kdy se nám tam něco nelíbí, tak si to můžeme upravit tak, jak potřebujeme. A máme velmi dobře vyzkoušený, jak se ten nástroj chová na rozličném hardwareu. Proč byste ho měli chtít zkusit také, je to, že je ten nástroj dostupný zdarma pod licencí GPL. To použití je velmi podobné klasickému pingu, pokud s tím chcete začít. Má nějaké rozšířené statistiky, lze definovat komplexní scénáře, umožňuje asymetrické testy, podporuje IP verze 6 a tím, že my ten produkt máme zařazený v našem F-testru, tak máte i nějakou šanci, že ten flooping budeme i nadále podporovat a vyvíjet. Tak a protože mi určitě vypršel čas, tak už jenom ještě reálnou ukázku z F-testru, takže když si naměříme třeba trasu pomocí F-testru z Prahy do Brna, tak ta podkladová data pro to jsou právě z floopingu a díváme se na nějaké zpoždění na trase a to, jak v tom daném místě a v ten daný čas nám fungovala mobilní síť. Takže děkuji za pozornost. Budu rád, když budete mít nějaké otázky. Budu rád, když si nástroj někdy vyzkoušíte a tím, že zareportujete třeba nějakou chybu nebo divné chování, nám pomůžete s vývojem. Děkuji. Děkuji moc. My tu máme hned první otázku. Petr Špaček z ISC se ptá, zkoušeli jste optimalizovat výkon s použitím Express Data Path v Linuxovém jádře? Neskoušeli. Co asi těší, že ji dostaneme při té svojí prezentaci. A Petr Menšík, plánujete přidání do Linuxových distribucí? Brání tomu něco? My víceméně teďka máme flooping začleněný v rámci nějakého repozitáře, který možná je i veřejně dostupný v rámci OpenVRT.
Takže tam je ta možnost a nebrání tomu asi nic, možná jenom to, aby ten náspor ještě trošičku jako dospěl, jo, protože tím, že náš ten tým je relativně malý a... Myslíte do 18 až let, jo? A těch věcí, které my vyvíjíme, je víc, tak prostě chybí tomu trošku víc toho testování. No. Tak jo, moc krát vám děkuju. Děkuju. Ještě jednou potlesk, prosím. Děkuji.